Jako 12. již svazek edice Transatlantika vychází v nakladatelství Garamond útlá knížka kubánského autora jménem Pedro Juan Gutiérrez. Ten dosud v češtině nevyšel, není zde nějak znám, ačkoliv v cizině patří mezi velmi překládané a velmi vysokohodnocené autory dnešní kubánské literatury. On žije sice na Kubě, nežije v emigraci, ale patří k takovým těm spíše tolerovaným než oficiálním a někdy povoleným, někdy nepovoleným autorům. Jeho knížka vyšla nikoli na Kubě poprvé, ale ve španělském nakladatelství Anagrama. Byl přeložen do angličtiny, do francouzštiny a nyní je považován za představitele směru, kterému se někdy říká špinavý realismus, realismo sucio. Když si čtenář otevře jeho román, útlý román s názvem Král Havany, okamžitě vidí, co je na jeho realismu špinavého. Pedro Juan Gutiérrez vychází ze skutečného života v dnešní Havaně. Příběh konkrétně se odehrává v 90. letech. Všude je obrovské množství špíny, prohánějí se potkani, lidé se protloukají, jak se dá. Hlavní hrdina, teprve 16-letý mladík, většinou trpí hlady a vůbec neví, co si počít se svým životem. Gutiérrez vyšel z reálné situace, z příběhu v Černé kronice o tom, jak omylem zabil chlapec svou matku, skočil ze střechy domu, kde bydleli, zemřel na ulici, babička, když to viděla, zemřela zděšením a jediný vlastně, kdo z té rodiny přežil, se dostal do polepšovny, protože byl událostmi tak strašně vykolojený, že o nich nedokázal mluvit. A právě tento chlapec, Reinaldo, neboli Rey, což znamená král, proto má přezdívku Král Havany, v 16 letech z polepšovny uteče a potom se protlouká, jak se dá, tou současnou Havanou s občasnými odskoky na Varadero nebo do okolí Havany. Jeho jediným kapitálem, protože nic neumí, nic nestudoval, nic nemá, ani rodiče, ani majetek, ani byt, je jeho, řekněme, velká sexuální potence. Takže jako takový moderní Picaro se protlouká životem od jedné ženy k druhé, kde si nevybírá ani věk, ani krásu a nechává se vydržovat a prochází velmi zajímavými peripetiemi. I v tomto strašném světě chudáků, zlodějů, vyžírků, vexláků, ale nacházíme nějaký smysl toho, proč má vůbec ten život žít, který ovšem Reinaldo nežije ani ze dne na den, ani z hodiny na hodinu, ale z vteřiny na vteřinu.